ježdění na F-bike bych vám chtěl zase odprezentovat nějaký poznatky, které s tímhle kolem mám. Dokonce už se i vyskytla první závada na motoru. Ukážu vám potom jako součástku, nebudu se zabývat ale vlastní demontáží ty součástky, ale řeknu vám blíž k tomu, jak jsem vlastně došel k tomu, že se jedná zrovna o ten snímač otáček. No a pak jenom prolítnem nějaký technické věci na kole, které určitě stojí potom za zmínku, abyste případně to nepodcenili. Takže v detailu jdeme na to. V první řadě mám najeto už přes 5000 km a zhruba na těch 5000 se vyskytla ona zmiňovaná závada a začalo se to projevovat tady na zobrazování té síly přípomoci. Jo, prostě standardně jedete a tady vám tak nějak jako ne souvislé ukazuje jedno číslo, ale lehce tam přebíhá nějaký plus minus v desítkách wattů nahoru dolů ta síla té přípomoci. Ale v tomhle případě nejdřív to začalo, že mi to jako vynechávalo lehce na půl sekundy třeba v pedálu. Jsem cítil, jako, že to tak jako ťuklo, přestalo to táhnout, pak se to zaschytlo a zvětšoval se ten interval. A pak jsem si všimnul právě tady těch čísel a s tím, že tady jak teď jsou vidět i ty nuly, tak jsem při jízdě to sledoval a z nějakého výkonu, třeba já nevím, 120 W, najednou to žuchlo na nulu, ale furt jsem cítil v pedálech tu přípomoc. Pak tam dalo 20, 50, prostě lítalo to nahoru dolů, někdy to cvrklo i do těch pedálů. A tam potom teda jsem koukal přes internet, jestli nenajdu nějaký možný příčin, že to nevykazovalo žádnou chybu. Tak potom jsem vlastně zjistil, jo, musíme na druhou stranu, že už se pár lidí s tím setkalo. V příčině tady je pod tím vlastně snímač krytu motoru, snímač otáčení pod tím krytem motoru. Takže vlastně jako halův snímač a on nevidí, že šlapete. Takže tam jako chvilku to dobíhá, než jako nějaký informace do toho do té centrální jednotky a ona to vyhodnocuje s nějakým zpožděním lehkým, takže někdy to pobralo a někdy to bylo s tím výpadkem té přípomoci. Musí se kvůli tomu sundat obě kliky, jo, protože se jako půlí motor. Musíte sundat obě kliky, vytáhnout ten střed a ten snímač, ten se nachází tady někde v těch místech, jo. Nebudu vám jako to ukazovat, jak jsem to dělal, prostě dá se to dohledat na YouTubeku, když si dáte Bafang, nevím, halů snímač, no to něco najde a uvidíte, jak se to půlí. Jedná se o tuhle součástku, tohle to už je ta původní. Je to takový tišťáček a tady na tom je prostě toho silikonu jako hodně, jo. Já si myslím, že to extra teda jako nějaký vliv nemělo. Každopádně je tady olepený nějaký, já nevím, jak se to jmenuje, odpůrek, kapacitor, nevím, třeba mu to nedělalo dobře, že je tak obalený a utavil se. A vy, když to objednáte, tak vám to vlastně přijde s nezapojeným konektorem, holý dráty s pinama a prostrkává se to tady takovou šachtou do tohohle prostoru. Tady je těsnění gumový, ale ten motor jako vyloženě netěsní tak, aby to bylo vodovzdorný, že by tam bylo sucho, takže
vyvarovat se ježdění v dešti. Jo. Určitě, když to pak někdo bude řešit a bude to měnit, tak až vytáhnete potom tady ten střed, tu vazelínu, já už tam měl takovou černou kolomas, vyčistit, vymejt a namazat znova. Ono by se to správně mělo dělat po tisíci najetých kilometrech, jak jsem zjistil. Takže já to dělal až na těch 5 a to díky tomu snímači. Jo, takže můžu vám dát do odkazu, tohle stálo asi nějakých 300 korun a pak práci, potřebujete k tomu samozřejmě nějaký klíče, speciální nářadí, to se všecko dá sehnat na tom, na stránkách třeba AliExpressu. A zrovna jsem se už pustil i do většího servisu, protože mi to špatně přehazuje, takže ještě budu dělat výměnu přehazovačky, ale teď jsem si tady dal větší kazetu, kvůli tomu, že to kolo, když naložím, tak na původní kazetu mělo asi, myslím, jenom 32 zubů, takže docela ještě těžký převod. Dal jsem tam 42. Tady pak narážím na to, že ta patka je krátká a nepřehodím to zas teď na tu nejvyšší, nejlehčí převod, takže ještě se tady s tím peru řešení jako zatím prodloužení patky a uvidím, co to bude dělat. Pak budu vyměňovat lanovody. Lanovody s bovdenem. Tak a ještě jednu jsem chtěl, co jsem chtěl. Jo, tady potom na tom displeji, to mě teda vadí od začátku, tenhle ten typ tady nemá údaj časovej, prostě není tady čas a tak jsem to vyřešil tady takovouhle krásnou, takovouhle budíkem, pilotním skoro. Je to na baterie, ale funguje to docela přesně, ku podivu. Takže takováhle kravinka. To jsem tam takhle si vytisknul redukci na tiskárně, protože tadyhle je takový konus. Tadyhle je konus, jo, na té hlavě, tak jsem si udělal redukci, abych měl rovinu a obou stránkou jsem to slepil. Jo, takže to je teda asi teď pro tuhle chvíli všechno. Hlavně jsem vám chtěl tu závadu sdělit, že se tam může přihodit takováhle věc při tom přípomocným došlapu a pokud to někdo z vás třeba teďkon řeší, tak určitě bych to viděl právě na ten snímač otáček, jo, že tam jako nevidí, že šlapete chvilkama. Dobře, takže to je všechno, víc to nebudu natahovat, užívejte si krásný letní večer a příště zase. Ahoj.